Multifunkční sportovní areál v Plzni na Košutce. Také tady evropské peníze výrazně pomohly k realizaci projektu. Stavbu 2 ledových ploch se zázemím podpořil úřad regionální rady regionu soudržnosti Jihozápad. Projekt zimního stadionu v Plzni je jeden z největších, obdržel dotaci více než 100 milionů korun. Se žádostí o peníze z regionálního operačního programu uspěl investor Roman Kreuziger. Zásadním úspěchem tohoto projektu bylo velice dobře napsaná projektová žádost. Jsem nesmírně rád, že se nám to podařilo zdárně skolaudovat a otevřít a je to výsledek mimořádného ročního nasazení. Důležitý byl především záměr. Ledové plochy budou využívat hlavně lidé z Plzně a okolí, ale také turisté z Německa. Celkové náklady se vyšplhaly na 250 milionů korun. Dělám to nejen pro sebe, ale dělám to i pro naše děti, protože sport je jedna z možností, jak ty děti správně vychovat. Děkuji. Sportovní areál mohou od září 2009 využívat školní děti, veřejnost, ale i amatérské týmy, hokejové školy nebo krasobruslaři. Díky novému stadionu se podmínky v Plzni zlepšily. Najdou tady kromě samozřejmě 2 ledových ploch také zázemí restaurace, fitness centra a dole je obchod se sportovními potřebami. To vše s moderním zázemím a vybavením. Navíc práci tady získalo 8 lidí a i to je klíč k získání dotace. Pan Kreuziger plánuje služby a i zaměstnání lidí, což byla další podmínka úspěchu. Projekt vyřešil problém s nedostatkem ledových ploch v Plzni, tím také přispěl k rozvoji regionu.